kopat bejet. Zde jsme zmeškané hovory od babičky, indiánské babičky, od Jury, že jsme vybitý mobilsák. Co se zase tropí, ty vole? Moment. Aha, mám všimně. Čus, to pak se děje, no? Máte nějaké zmeškané hovory? Záchranka pro něj jede, počkej, roky ne. Je špatné, jo? No, se to rychá, ale žlutej, ale tak hlavička, hej, po záchranku. A jede pro něj, jo? Jede pro něj, jo? Jo, už jenom. Jo, tak ti pak dej vědět, jo, jak to dopadlo. Jo, už to slyším. Dobrý, díky, jo, čus, čus. Ty jo, tak už tam houká záchranko, spí posové, takže... Jsem nekonzervován, jsem moje nečekal. Takže asi teď je nesmysl, abych tam asi žil jel. Takže zde mě ho teda odvezou. Nebo nevím. Kdyby ten dývo asi vyzvedl ty antibiotika, normálně to jet, ne. No, budeme čekat ti po své. Chce se dát trenalost, že jo, na strůlce. Nic, necháme to úplně prostě, já budu čekat. Tak jako se já tam tady mi jedu, jo? Jedu tam, protože... uvidíme, každopádně... Jakože záchranka, to jsem mu tam mohl odjít já, že on je jako relativně čistý. Jako... už to je jedno, tak počkej. Vezmi si botos a jedu tam, zjistit situation, jo. Já jakože nevím, jestli ho odvezou, já nevím, já nejsem prostě lékař, každopádně se mi to úplně nezdá, že by ho jakože odvezli, nebo jakože ten zdravotní stav je takový, aby ho musela odvít záchranka, po sobě. Nevím, to mně přijde jakože nevím. Co by sdělal záchranka, když má někdo náběh na zápal plic, nebo nevím, po sobě, já prostě jedu se tam podívat. Takže jsem si tady ještě agrobanku od a víš koho. Od Edvarda. To je divný, kámo. Co to teď dobíjím, že jo? Nebo jsem začal dobíjet. Já ještě tam jedu. Tam zase něco se robí. Záchranka, sanitka, tyjo. Tak. Vidím se, já tady jedu. Tak jedeš taky? Pojím si pak půjdu do borku, nebo jak to udělám prostě. Roču! Tak roču jde také samozřejmě. Honem, šupinky. Pim! Barychost. Ty jo, fakt jakože masakr. Jakože... samozřejmě jakože lepší jakože za záchranku než pozdě, jo, ale nevím, jakože si jste úplně za záchrankost. Jdeme tam pipusové, tak já mám stopink. Tak, máme kolik? 4:45. Zřejmě pak ještě si dáme rychle nějaký běhos. Krátko s ročinkem. Nějaký hadry musím vyfárat ještě na trénink. Uvidíme, jak to bude dlouho a co se vlastně jakože všechno tropí, jo, ale... jsem si dal, že jo, enočko, že jo, masakrovní, takže teď jsem takzvaně trošku rozdováděný, až jako bych předováděný. A mám tady tak ještě po trenalosu, nemám tady pro trenalosu, mám tady pro trenalosu činkos. Jdeme tam, pim! No, co to je? Voila, tak prosím, teď mám zprávu od třihrukého Edvarda, že záchranka odvezla, jo. Takže, jo. A že indiánská babča říkala, že asi teda to je, já jsem se jako, že nevšim, že byl žlutej. Že byl žlutej. Takže tam jdeme zjistit situation. Už tam bude takzvaný coby dub. A já právě si ještě uvidím tu záchrankos odjíždět, protože teď mi jakože napsal. Takže nevím, jak
jestli teda hned ho naložili, nebo nějak. Jakože ty nevím. Žlutý jako žloutenka, nebo játra, ale ona mě říkala, Evička, že prostě měl úplně kaputo z játra, že nemůže chlastat, ty vole. A to mi nikdo neřekl nikdy v životě. Protože si to neřeknou, že jo. Tak už jsme tady za chvilku Albertos, který je tady zavřený, tím pádem herci se nemůžou nikdo svýma životě, ač je kol. Já tam takzvaně, jak jsem řekl, co by to takový, ty vole. Telefon tady má, nevím, jestli vzal telefon. Že mě pak třeba zavolal, jaká situation. Jsem potom mohl odvít, že jo, ale jako zase. Asi jestli něco má v sobě nějakýho. To je taky jakože těžký, že jo, si brát do auta úplně, aby tady a pak to na tebe naprskal, že jo, takže nevím, co má. Proč je žlutej. Tak, jsme nádraží. Záchranný prostor mi nevidím pivosové, jo. Nevidím ani spoření s mírou. Zatáčíme. Mentos. Jura. Čus, no. Jo, ale já jsem tam teď za dvě minuty, no, protože já jsem právě taky, víš, přemýšlel, už jsem s tobou nerudnej. A proč jakože? Proč byl žlutej, nebo? No. Jo, oči žlutý, jo, já myslím, jakože v obličej. Jako to bělmo, to jsem si všiml, že má takový trošku jako to, no. To proč, ale já jsem tam za chvilku, tak já tam ještě přijedu, jo? Dobrý, tak díky, jo? Čus, čus. Teď už tady zatáčím, no. Za chvilinku. Jo, dobro, jo? Tak čus, čus. Díky, čau. A to jsem takový to bělmo, jakože to má. Mně přijde z toho, jak prostě, nevím. Jo, tady ještě záchranka je, kámo. A tady ještě bliká. Že u něho teď vlastně odjíždí, ne. Jo, oni to teď nakládá, ne, kdo to tady? Kdo tady něco sbírá? Jo, to je ta babča. Záchranka odjíždí. Díky, odjíždí. Vidíš to? Takže teď akorát odjíždí ty. Takže to všechno zjistíme. Museli jsme ho nechat podpis, hele. Protože nemohl vůbec nechat. To já jsem si všiml, že jakože... Úplně žlutej. Ty jo. A co myslíš, že jako teatra, jo? Teatra, aha. Takže si ho hned odvezli, jenom se na něj podívali a pak okamžitě do autobusu. Co ještě teda přijela? No protože jako... Ty jdeš to? Jdeš domů? Jedu domů, no. Chceš to hodit? Tak jestli mě... Já tam ještě potřebuji, abych tam ještě zašel na chvilku. Jo, dobrý. Tak počkáš tady chvilku? A tak jo, teď tam nikdo není. Ne, já to ještě chci říct. Co, tam byli? Jsou tam nějaký pán a paní. No. Ale jinak tam vůbec nikdo není. A to přivezli oni tady ty skříně a všechno? To asi... Tak jdem tam. To jsou nějaký skříně, nábytek, to jako přinesli oni? A pro koho? Já to nemůžu jakože úplně tahat, víš? Jakože tam, co tam je za na... No to jako, jedno, jako jo, ale že... Oni přivezli tady plný přívěs nábytku? To nevím. No tak koukej na ten přívěs. Vidíš to? Mě jako psali nějaký lidi, že nějaký, že by si... No. To asi jo, tyjo, to je zabalený. A tak jakože co s tím? To přivezli sem, nevíš? To jsou nějaký skříně, nábytko, no jdeme sem podívat, pojď. Já jsem u publika. Nevíš, jo, jestli jsi vzal telefon sebou, nevíš? Ježiš, tak to nevím. Protože kdyby, aby mě zavolal, kdyby... Jaká je situace, no? Já mu říkám, člověče, já říkám, že tam nepůjdeš do nemocnice, ne, já nikam nejdu. Hlavně, že si ty antibiotika a ten dýchadlo nevyzved. Já říkám, jdeš,
Měl to zadarmo, já jsem odlítal 15. a 15. dostal recepis, vysral se na to. Já kdybych to věděla, tak jsem mu vzala, já mám doma na... Dobře, ale on se na to vysral, měl to zadarmo a já jsem tam šel 30. když už to bylo propadlý ten recept. Měl jsem si antibiotika, to dejchadlo, nedostal to jen tak. Prostě vysral se na to, chápeš to? Sere na to, začal brečet, že ho takhle vypáhla Jaruna, že ho takhle... Když já jsem odjížděl, tak byl v pohodě. Není vůbec. No teď není, ale říkám ti, nevyzved si to, proč to nevyzved? To nevím, Jure mu nedával taky kvůli tomu. Je to zadarmo, protože mu to napsal Kočenda doktorka z toho, že jo? Jo. Která je pro herce, víš co? Takže žádný doplatek neplatil. Kdyby tam něco platilo, tak... Ale kdyby se platilo, tak se platí 5 korun. Jo, jasně, ani se neplatilo. Vysral se na to a... Já to taky beru, tak vím, kolik doplácím, že jo? Já vím. To je blb. Zase prostě se to vyprnul. Tak to jsem nechal. Doktorka mu nenapsala antibiotika jen tak. No to je... A to dejchadlo, přesně ona to věděla. Takže... Ale on nemohl, on úplně... Já mu koupil tam ten Ambroco, tak jsem mu teď zlepšil včera, nebo kdy to bylo lepší. Takže jak je to? Já tě nespoň... Kam Juro volej. Jenže Juro by vůbec nerozuměli, tak jsem vzala telefon. Bože, ale já jste si mu rozuměl. Ne, no, jak špatně mluví a já chtěla rychle mluvit, tak jak se zadrhává, že jo? Jo. To jsem to snímá. Já se vůbec nevím, co to... Vy tam jsou ty fanouškové? A přijeli, ale rychle. Vy tam jsou ty fanouškové? Ten jo není. Jsou všichni zpět, ten šel spát, Barry šel spát. Ale zamknul si to baráček? Klíče bude mít Adelka. A je to zamčený, jo? Jo. A to mi neleze. Jura to zamknul, já mu povlíkla. Čekaj, jak já sami domluvím, kdo to tam je. Takže počkej, momentos. Postavuji. Jo, jsem si taky tak. Takže vy jste kdo, fanouškové, kdo? Martina. Martinka? A Tomáš. Tomáš, my jsme si psali, nepsali. Ne, to je ne, náhodně směrete. A zrovna záchranka. No, zrovna záchranka, jsme přijeli a záchranka. Bez vypry. No jo. Ale on si... Já jeho to nevím. Tak poslouchej dobře. Já jsem 15. odjížděl do Egyptosu. A on 15. dostal recept. Antibiotika si vyzvednul a to, jak se to stříká, jak se to jmenuje? Ventolin. Ventolin. Jak to dopadlo? Nic, to nedělal. Vystral se na to. Záchranka. Vystral se na to a já jsem přijel 30. jsem sem přišel a on už to byl propadlý. To znamená, kdyby si ty antibiotika vzal to dejchadlo, asi by to také nedopadlo, že jo? A vypadalo strašně, ty vole. Jo? Ty jo, takže ještě zavolala ta indiácká babička. A my jsme sem přijeli poprvé. Ještě máte telefon. A my jsme sem přijeli poprvé, já jsem a záchranka. Vyfasoval rukavice, že? Jo, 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 jo. A ty, co je dneska za to? No dělej. Já mám balík. Ty vole, já se podívám asi... Můžeš mu to prosím tě říct, říkal jsem to 10 krásným balíkem. Zítra. Já se jdu podívat na to, jo? Na baráček, jestli jsi zamčený. Byl jsi se podívat? Jo, mám. Teď jste přijeli, jo? Procházeli jsme to. Hej, to. Ty jo, takže to. Chápeš to? To je pro kudy barák. Jsem do kanu barák. Je to fakt. Víš? Nevíš, jsi vzal telefon, kámo? Nevím, kde se jdu podívat právě. Teď tady dali, s vámi škoda, dali svíčku, ty vole. Než si tady si přivolá, nebudeme snad dopovat další svíčky, ale... Já jsem nevzala Károvi svíčku, nevadí. Zase telefon nevzal, viď? Nevzal. Ty jo, počkej, takže to zamkneme teda. Telefon tady má, to je jedno. Zamkneme to. Kam na to nic neudělej, ne? To vyhoří. Jo, to vyhoří. Takže to prostě zamkneme. Zamkneme to, toho. Já přijdu. No. To vlastně byla Kočena, nebyla taky s nima na ulici, víš? A dostala se z ulice. Evička, indiánská babička. O, já si to byl frajer, prý. Juro, když bakat mám, vypadni. Až vyvradíš peníze, co mám od tebe vzdělal, tak teprve potom. Kdo? Janika přijel, vole. Juro, jdu si pro tebe, vole. Tak pojď, jdeme to zamknout. Zamkneme to a klíče teda dáme to, no. Ty potom říkám, u sebe já... Já nevím, jako... No, jo, jo. Dáme ti klíče, jo? Oni odvezli! To jsou fanouškové, samozřejmě, Martinka a... Tomáš. Tomáš, Martinka a Tomáš, fanouškové. Toto je Edvard Sirky, dneska bych zavřil, ne, přece. Ona fakt bude za záchranka. Dávám klíče. On si samozřejmě nechal tady i telefon. Kdyby ho náhodou pustili, to asi nepustěj. Tak prostě klíče mu dáte, nebo to odemknete. To asi nepustěj, víš, jen tak. To jako dneska určitě ne. Ty dávám? Asi určitě ne, víš, to jako. Dneska ne, můj okamžitě odvážit. Prvně, jakože byl mu žlutý. Žlutý byl, jo, žlutý byl, určitě.
A vím, že on se začal s cirozou, že jo, předtím. No to já jsem nevěděl, ty jsi to věděl? No já jsem to věděl, já jsem byl poslal do muzice. To nikdy, ty vole, že nemůže chlastat a on to... Ne, jenže Jerušku zavřeli, ty začal chlastat kvůli domů, že jo. Tak já si vám zaberím a půjdeme to, já odvezu to. Myslíš, že on spí asi, jo? Zase? Ne, už zase je furt, vole. A on tam je láděný, nebo není? Mám kři, že jo. S tou kárkou, víš, jestli z čeho schánět. On to ví teda, že jo, odvezla? On něco tak ví. No, tak mu to pak řekni, že jo. On to tak něco ví. No, on spí, Barry. Může opět s nám. Barry spí, on Barry spí, takže... Jestli máš nějaký dárek pro Barryho výhledově. A ládiček. Ten spí taky. Můžeš tam nakouknout, ten spí, on se zavřel. Kárka samozřejmě zase v trapu. Kde sleduješ ty videa? No, sleduju. Ta Kárka v trapu zase. Dostaneš plakatos. Ještě i s kámošem. Jo, plakatos se dostaneš pro kámoše. Nezvadí. Tak a odkud jedete? Jenom kolem nebo sledujete? Solomouce. A jakože s kolem? My jsme jeli, no jako... No je to speciální úplně jakože. Jako speciálně jsme se chtěli už několikrát, jo, ale kvůli počasí jsme se na to vykašlali. To má ta zážitku záchrankos. No to teda no. Tady to je furt. My jsme přijeli a hnedka záchranka. Tady to nevejí, tady není pořádku, víš? Záchranky. Jo, tady musím mluvit. To nejde boráček. A ještě se to pod ním, oni to jeli a takhle... Co tam hodím oko? Oni jsou v pohodě. Martinka, chce takový oko do baráčku? Pojď hodně oko. Ale Martinka. Jo. Když jsi přijela z Olomouce. Mládeži! Můžu jenom hodit oko? Fanouškové z Olomouce přijeli. Hodím oko. Tak, co si děláš? Proteiny? Ne, proteiny. Hleba babajíčku. Jo. Dneska tady určitě jsi zavříno, jak teda on už má ten, jak se to jmenuje, rondo? Já mám tady nešel kilo aspoň. Ježiši, stovka, já jsem to viděl. To aspoň fotos. Já jsem aj Liborosovi nechal. Kolik jsi nechal? Kilo, taky. Jo, dobrý, no máš tam nějaký prachy, víš co, abych viděl. Já musím trošku potom sehrat, víš? Jasně. Jak to tady funguje. No. Tak, co bychom teda to? Rondo zase dal, nebudem to dneska ukazovat. Ale má rondo. Můžeme jenom ukázat aspoň, jenom ukázat. Ale se svojí fotkou, to budete čumět. Kdyby se třeba vyfotit nebo něco, to můžeme za poplatek 100 korun to stěhat. Co vaříš, mistře? Pro Velikonoce. Pro vajíčku? Kolik z toho sežereš takhle najednou? Kolik chlebu? A tady tepličko, krásně. Hele, dívej se, to dostal, ale za svou fotkou, kámo. Ale jakože brutální fotou. Kde je to foto? Na kapsičce, ne? Čekaj, kde to je? Na kapsičce, ne? Tak sleduj, kámo. Dobrý, no. Bufet, z cího ruky, Petros. Ty to mluví Edward. Dobrý, ne? A v tom samozřejmě, jakože když to, tak obsluhuje dneska už na kamer. Co si Chleba, vajíčko a pro sebe, jenom dva chleby si dá, celý, bochníky. Dneska už je zavřený občerstvení. Máte dneska zavřeno, ne už? Ne, dneska zavřeno? Není. Ještě otevřeno? Ty bys chtěl něco udělat, jakože? Ne. Do pěti, takže kdybyste chtěli něco... Už máš tu věcí dobu udělanou? Jo, tam ty salami, nezapomeň. Kolik je? Už je... 5 hodin a 8 minut. Já musím taky... Takhle, můžu to říct na hlas? Jo, já musím do práce. Ale ještě na trénink. Já jsem za NOčko jsem hrozně rozdobáně. Musím ještě rychle běhat a pak ještě do práce. Já už jsem tady dneska byl kolik hodin, ty vole. Babču vezme s sebou. Salami a... Prosím tě, salami. Jo, aby jsi dneska zjel, aha. Já nevím, co tam je. To asi... A nebo... Ono to vysvět... Tam šunkovali sejry. Tak moc to vychladné barák a bude to, ne? Bude tam zima. Těstoviny máš? No. Tak bych uvařila těstoviny, dala, nakrájela cibuli a udělala... Uvaříš nám taky někdy tady? Uvaříš nám? Pak je v klidu. Pak postavíme baráček, když je pro jinéckou babičku. Tak budeme tam vedle. Já bydlím vedle. A ty vůbec nepiješ třeba? Ale vařit bych naposled na Maltě. Jo? S opatem. Opaté! Myslím, že třeba tady děláte někdy nějaký akce. Co? No já jsem vždycky jaký, že musím natáčet a... No jasně. A takže ne. To vždycky chlasta volení. Ale teďka na svou víkendu bychom tady udělali nějakou akci, kdybyste chtěli. Já udělám takový stream podle počasí. Udělám nějakou akci. Fotbal bychom hráli, nějakou grilovačku a tak. To bychom vlastně mohli zapojit i fanoušky do fotbalu. Mám i drezy. Fakt? Mám všechno. Ty jo. To jsou, víš, akce. Je to hodně, to hýba. Babi, co teda má vzít? Co tam má vzít? To by se zkazilo. Tohle to? Všechno, no. To by se zkazilo.
Takže kdo by teda ještě nějaký jídlo takovýmto třeba udělali, nebo u vás, nebo to, já vám samozřejmě dám, plyn vám dodám, water vám dodám. Já ti když tak donesu nějaký těstoviny ještě. To jsi mi nemohla říct, že jsi to otevřela a ještě... Otevřela, ty to víš. Ale z obou stran. Ano, to se tak dělá. Aby tak vlastně vyšel vzduch. Tak si to ale potom tu skřínku utři, jo? Protože já ty si to ty jsi z toho vystříkl? Ty jsi vystříkl? Jo, ona mi nic neřekne. Ty jsi mu neřekla, že má být připraven na výron? Na Eka? A to nesu jak dítě. No jo. Co? Co ještě budeme uklízet? No tamhle to, víš? Toto... Až budete uklízet, tak... Toto není smeťák. Tam spí Lundgren. Jo, tam... jo. To není smeťák. To je obydlí Lundgrenovo obydlí. Ty máš tenhle 50 plechy. Říkaj mu Šmoula, ten jak hraje taky Maty. Nevím, bych ho musela vidět. Toto to je fakt jako... Co jsi to vidět? Loni, jo. Co jste to vidět, když jste přijeli z Olomouce? To jste ještě neviděli. Co jste to vidět? Pojďte se na to podívat. Já to myslím, že to je smeťák. Ne. To je Šmoulího obydlí. A on vlastně spí uprostřed a všude okolo má nevíme co. No jo, hele, tady mi to. Počkej. Tam to teda je bordel, ne? To je. Já myslím, že to je bordel. On možná je doma, takže nevím. Uprostřed je vlastně takový, tam to má vyslaný, tam spí peřiny. A tady to všechno okolo nevím, co to je. Mm-hmm. Ale jakože spí jenom fyzicky v takovým malinkým. Ježiš. Lundgren! Hosti! Dej na kafe! To on tam asi není. Takže můžeš nakouknout. Hele, vidíš to? Ty vole, to on tam spí, leží tam po břiše. Taková nora. Minimálně snad 10 let tady je. A všechno okolo, já nevím, co to tady má jakože okolo. Co je tohleto všechno, co tam je? Poklady. Možná chodby nějaký tady má. Je to obrovský, ne? Dobré, 3 jednička. Ty vole, to je obrovský, ne? Já jednou udělám challenge, teď se na to necítím a vlezu tam. Teď se na to necítím. To musím pak ty hadry vyhodit, protože nevím, co tam všechno je. Udělám challenge, proskoumáme, co? Cítíš se na to? Martinka se na to cítí? Já vůbec. Ne? Taky se na to necítíš. Taky se na to necítím tam líst, ty vole. Co to jako je? To je katastrofa. Toto to je jako oficiální bordel, to jo. No. To už je oficiální bordel. Hele, ty jo. To jsou Jordany, ne? Jordany dvoje? Kolikátku máš nohu? Já si to je pro tebe. Dárek, prezent, Jordany. To je, viď? No, co? Vázička krásná. No. Viděl jsi, je tvoje, vem si. Poklady. Co to tam jako má? Já to fakt jenom musím prozkoumat. Mísa. Tady vlastně byla dírka, tak on to zadělal. Dneska se na to nesvětím tam líst. Tak co vy, prkneme se a půjdete taky? Nebo budete tady ještě? No, asi půjde. Jo, ty bych měl docela nějaký plakát, to svíš? Třeba. Jo, no. Asi jo, no. Asi jo, to zase vybíjou powerbanku. Dobroš, tak tam máte to. Nechám tam telefon, kdyby se náhodou vrátil. Telefon mu je, tam to asi vybitá tady ta člověče, to jsem ani neměl nabíjet. Tady ta ani člověče, tak já ještě tak vezmu domů, zkusím ji nabít. Tam nevím, jestli nějaká energie. Jo, mám nějaký pořiž, jo. To byla poslán do Konovi, takže ji vezmu, zkusím ji nabít, jo. Jsme, klíče máte a, jo, a máte to, jo? Kdyby se vrátil, jo. Takže mi dáte vědět. Jo. To se nevypadá, že ho jen tak pustí, víš? To asi jakože... No asi ne, jo. Tak budou vyšetřovat. Musíš nevyzvat jen antibiotika si, nevyzvat ani ten stříkač do toho, že jo? Zadarmo. Jo. Okay. Dobro, žele, kdyby něco, tak mi volejte, jo? Už tady máte skoroční telefon. To je dobrý, že tady máte skoroční telefon. Kdyby něco... Nedávám, jo? Když tak si to, jestli tu baterku, jak se to třeba vyžer, já to zase dobiju, kdyby to. Je to 58%. Nebudu potřebovat si dobije, já to zase dobiju. 85. No, já to zase dobiju. No, můžeš dát do autíčka zase. Jo, on teď asi to nebude potřebovat telefon, stejně si mi nebude volat. Autíčka? Už tak má radost, ty vole, že má energii, že se to vyžere. Ale, počkej. Můžeš si vyžrat tou powerbanku. Tak, ale to je úsměv, to je ono. Má radost, ty vole. Největší úsměv, když má energii ten člověk, ale powerbance. Má radost, powerbanky, jo. Dobroš, takže co? Takže jdeme, já teda odvezu indiánskou babičku a vy jdete jaké?
to tak, ne? Ale Adelko, já ti přivezu. Chceš někoho pozdravit ti, dobrý den, sáku? Chceš někoho pozdravit? Jo, zítra. Jo, Mirka. Ahoj, Mirku. Dostaneš plakatos? Dám mu plakatos? Jo. Ty možná, ale dostaneš plakatos. To mu strašně chtěl. Jo, no, perfektní. Tak, synu, jedu. Doufám, že už dneska nebude další záchranka. Cítíš se zdrav? Já jsem. Voněl, jakoby, víš, žlutý prý byl, no. Všim si z toho. Tak chceš zavřít? Už nemusíš větrat, ne? Ne, ne. Co? Když to píšeš, nevětraj už, ne? Tak, můžeme typnout, co je tady pod tím? Já bych to netypovala. To modrý. No. To má tu na kočku. Teru? Tady byla? Jo, ona si to nezapomněla. Já myslím, že na kakánu. Jo, ona si to zapomněla hodně. Fakt to není na kakánu? Jako bedinka na kočky? A jo? A ví o tom, že to tady má? Ví, ale zapomněla to. No, mi zavolal, že tady má. Jak tady spala u mě. Čekala. Kdo? Rutinka. U tebe? Jo, čekala na kočka, se chytá. Jo, takhle, já myslím, že fuj. Ona to... Kočičí máma. Dívej, ona se chytla a ona už byla to kastrovaná, ta, co se chytla do těch. Jo, ona je chytla, zjistila, že kastrovaná taky pustila. Tak si vzala domů. Vzala jí? A to, to tady nechala? To zapomněla tady. To mám jí zavolat? Tak počkej, já jsem stoping. Dobro, takže tě zdraví a dal jsem krabičku tam dovnitř, nekakej do ní. Nemáš do ní kakat, mám si podnit sem. Nebudu kakat. Tak, aby lidi nekakal jenom. A to není vozík, to zhořeli karavan. No, to je maskérny. To je karavan, kterým bydlo už všichni vlastně. Momentos. Dobro, takže my jdeme. Ty jsi také posvědčenosti, ne? Jo, půjdu za půl hodinku, jo. Musím vydělávat. Loupit? No. Já jdem loupit. A jo. Ježišmarja. Tak, počkej, zavřete si kapsy. Pozor, je tady Jura. Tak jdeme. Tak jdeme. Opatrně, víš, že tam máš nějaký rest. Jdeme. Opatrně s tím, jo. Čus, je mingos. Tohle je ptáji, jo. Jo. Já už to nestihám, tak křížku tady tolik, to nestihám sledovat. Kaníčko se mi rozvázla, to asi zavážu. Močál normálně. Co? Močál. Tady vpravo? No, to je herecký močál. Proto močálové? Močálovas, močálovník. Tak to je močálová cesta. Tyjo, takže dáme plakatovce. Zahranáři nadávali. Na cestu, viď? No, jasný. No jo, tak příště to. To jsem kdy vůbec nemohl jít potom. Já jsem přemýšlel teď vlastně, že jsem mohl jako já jakože odjízo. Ale já nevím, jestli jsem jako bych ani chtěl ho nebrat do auta. Oni tady budou slizy. Úplně, víš? Jak jako bych kašlal, co to může mít to kašlání? Hele, to je... No jakože divně. Taky úplně nechci být, jako víš, nechci chytnout každou kravinu. Jo, myslíš, že to je takhle? Protože si to nevyzved! No jasně, že se to vystrál. A to by tady všichni říkali, běž si to vysednout. Takhle ho neznám, opravdu ne. Asi dostaneš antibiotika, dej chadlo, nevyzvedneš si to? Asi to taky doktorka nepsala jen tak jako, že se nudí, ne? Fule. A to už to jednou měl právě to, zabal plic. Jo. Jak to je takhle bojoval s tou lepenkou? Jestli víš takový jak faj s lepenkou, no tak to měl právě obou strany zabal plic. Takže já jestli byl v nemocnici, pak přišel, antibiotika, pak jsi to dostal. On má cirózu jater. No, další, to jsem nevěděl ani. Máš dobrý boty na to. Já? No to už to nestihl ani, co? Mejt nic. To je extrém. Tak dáme, pak to se mimo své a urazeme ještě urazeme indiánskou babču. Pak si stihnu ještě si zaběhat nebo do práce. Mám to hodně. Neznám bolest. Ty já jsem se řekl, že jste tam vezli nějaký nábytek. Já říkám, ty vole, teď si mi nechceš stěhovat. Ježišmarja. To je pro naši Marušku, blíkající. No. Tak, já dám stoping a připravím plakatos. Tak, učíme se. Vy jste to, pár oficiální? Jo. Není to jako milenka. Tak jedeme? Jedeme. Tak děkujeme, ještě tak se dáme vidět. Tak počkej, momentos. Dáme si ještě telefon. Takže se loučíme, ještě jednou, once again, ťuk. Myslíme si ťukovat ve scénáři a jedeme, jo? Tak je bingo, smějte se. Čus, autobus, trolejbus, Mercedes. Užíme se výhledově. Počkej, já tady musím dát.
Ježiši. Maja nestihla absolutně nic, takže mám připravený náhradíčko. Do práce. Tak kdy jdeš do práce? Nesedíš ještě na tom, na rukavičce psychopatické? Je. Nevadí. No, mám jít tak nějak výhodově, za chvilku. Ale možná ještě stínu si zaběhat. Ještě cvaknu. Ty jo, kdy spíš? Co? Kdy spíš? Já mám, ty? Mm-hmm. Nespí. No, to taky není dobře, jo. Pravda. Všechno stíhám, jen nespát. No, to je blbý. Ty jo, takže uvidíme. Jakou máš prognozu? Na diagnozu? No, neviděl jsi moje klíče? Ne. A musím ne, vidět, když jsem otvíral auto, to je logický, že bych je měl mít. Stanley není dobře na to. No. Vůbec. Jako chvíli, jako se zbudil, zatopil no. Si. Já jsem mu to roztopila. No. A furt řva u kamen takhle, že mu je zima. A to furt ještě šlo. Jo, to vím, že zima, to vím. Pak šel ven. On si právě furt chtěl topit, no. Já dělal, jsem to... si, dělal trochu dřeva, tak jsem mu pomohla. Nasekala jsem mu suchý dříví, no. Tak jsme to roztopili, udělala jsem mu ty vajíčka, ty ani nedojet, už ani jíst nemohl. Měl zimnici, no. Nebo klasi, asi zimnici horečku, nebo absolutní. A ani nepil, teda. Chlasta se pojelo, že nepil, nebo? Vůbec. Hůřval, že mu je špatně. No a já jsem se na něho podívala a on to běl mu úplně žlutý. A já říkám, Stanley, já říkám, mě nezajímá, že se ždí, ale já jo, ti říkám, Stanley. Ne, nemohl. Já říkám, pro mě jsi prostě Stanley, no. Hotovo. A no, brečel teda, že jsem mu jako přivezla věci a takový. Radosti. Jo, říkám to nic, pak nadával na Jarunu, že jo. Já říkám, teď už je pozdě. Říkám, že jsme ti to všichni říkali, tak ty ne. Můj prcek. Já říkám, vidíš to, co s tebou prcek udělal. No, ale říkám, Juro, okamžitě volej sanitu. A on opravdu, říkám, Juro, volej. Tak volal, jenže jak on Jura rychle mluvil a zadrhává se, tak ta u telefonu pohra, ale já vám vůbec nerozumím. Říkám, dej se mi Juro telefon, tak jsem jí to všechno řekla, co a jak, a dobře, posíláme. No, takže byli tady během 10 minut, jako, jo. A on nechtěl, brečel. Jakože nechtěl odjet? Nechtěl. A ještě než přijeli a pan prostě ty jdeš. A on že ne? A on se na mě podíval, pak už byl ticho a já říkám, za chvíli jsou tady. Díky tobě jako by šel? On by je poslechne. Já no, on by nešel vynadal, jako normálně? On by, ne, nešel by. Kdybych ho zavolal, já to by nešel? A říkám, ty okamžitě jdeš. Říkám, vůbec mě to nezajímá, jsi žlutej a jdeš. Tak jo, já říkám, dáš se dokupy, říkám, já když budu moc, já jsem v nemocnici za 2 minuty, já říkám, já se zeptám. Telefon zase nějakoby neměl používat, jo, nebo tak se zeptat, no, to bude no. Na interně. No, na interně určitě, no. A já tam mám na interně známý, tak že jo, protože no. Já tam chodím, že jo, na internu. Situace, když tak. Takže to, ale opravdu nevypadalo dobře, vůbec ne. A už tak, taky... No tak prdě na to svoje zdraví, ty herci. Seděl a takhle šel dozadu, jo, jako padal dozadu. Jo. Já jsem ho povlíkla, já říkám, vem si čistý hadry, jdeš do nemocnice. Já to mám 2 dny čistý. Já to mám... má, to je pravda. No. Takže to... Prokladý baráček. Tam se musí vyhnat to zlo. Tak Alča, jo? To tam teda jakože neumřela, ale... Ale jako to, no, ale nevadí, já prostě něco to, já když tak pomůžu... Uvidíme, kdy se vrátí, no, tak jo. No, já to zjistím. Co s ním, no, tak se dám vědět, no. Já to zjistím, protože já jsem hned vedle nemocnice, to mám 2 minuty. Takže to, já to zjistím všechno. Budeš mít celá často mít třeba jim zítra po zítřím. Jo, klidně. Jo. Třeba, mám kousek. To by to řeknou, viď.
ale už... To nevěděl, že měl nějakou cirkózu, cirkózu. Já to nevěděl. Teď ho před třema rokama léčili. Nezvěděl. On nesměl vůbec pít, nesmí. Vůbec. A to si dá za chvilku a vždycky spál, byl vždycky jakoby rychle hotový. Kávočku rychle. No. Už to nemá filtr. On měl tenkrát, ho dostali z toho, teď on už byl pomalu mrtvej. Teď je mu, on zakašlal a vyplejval krev. To tenkrát, kdo mu zachránil život, byl Jura. Že jako, zavolal? Jako záchranku, jo? Jura. Aha. Tenkrát. To byl na ulici. No. Pak se z toho dostal. Dostal byt. Dostal práci. Hele, a byl úplně... Hele, takovýhle Kláry nosil na rameni. To jsem slyšel, že byl jakože i statný byl, no. Byl. Byl. Já ho právě znám. Já ho právě znám takhle. Statnýho. Mhm. Já když jsem ho viděla, tak jsem brčela. Nevěděla jsem, co mám dělat. Že to já nebudu může vážit. Ale... No, on byl úplně urostlej. No. On se hezky i oblíkal. Ty, jo. Jo. To je právě tohle tomu udělala Jaruna, no. To jo. Je to blbý, ale je kde to je tak... konec? Tam, že se zbouralo. Já vůbec nevím. To se zbouralo ten, že jo, takže tam nemůžou. Ale to není dobrý no. člověk, Jaruna. A tady bratříček to samý, že? No já ho neznám, jeho. No tak, ukopal člověka. Já ho znám jenom z videosáku. Ale ten mě překvapil. No jak bydlel v tom paleta. Paleták. Ten mě překvapil, co to proved. No ten si myslím, že ještě přijom kolik. Tak dvojčičku tam bude určitě. Dva nebo tři. On dostal 6,5. Tak to zase není za člověka, to není tolik. Mákli na palici, víš? Tak on to přežil, ten člověk, víš? Jo. Já jsem právě myslela, že ne. On se z toho vylízal, no. Bylo to, že jako bylo to za začátku pokus o vraždu, pak se to přehodnotilo na těžký ublížení na zdraví. Ten člověk se z toho dostal a on se pak k ublížení přiznal, měl nějaké polehčující okolnosti a něco všechno a dostal 6,5. Ale hrozilo mu jakože hodně, že jo, protože... Tak to vůbec nevím. A on měl brát prášky. Že on to byl vlastně skýzu, měl něco všechno. No protože znáš Kikinu. No jasný. No. To byli kamarádi. Kikina a on, paleťák. Hmm. Takže vždycky se spolu bavil, byl i u azyláku, chodil. Ještě s tou jednou takovou, jak ona se jmenovala. Co s ní žil, pak ji zmlátil, vyhodil. No to on to... Šárkou? Jo, se Šárkou, tu jsem znala právě ze Stanovýho městečka. Šárku, a Šárka asi taky umřela, ne? Šárka. Ta byla před tím... Já jsem to mám chaos, ale teď si myslím, s tím že... Koktavým. Že Šárka taky umřela, ne? Už. Já nevím. To jsem nová, já to mám úplně teď, víš, jako kolik už to... Jo, to je já tě obdivuju, jako. Opravdu. Já si myslím, že jo. Tobě by měli lízat normálně nohy a ruce. Za tohle. Já ty fakt teď jako mi nevím, člověče. Tě mu tady pokáceli. Ježišmarja, když jsem tady nebyla týden a... Co pokáceli? Jo, Šárka umřela. To vůbec nevím. Šárka umřela. Teď ona žila s tím... S Jirkou, tím koktavým. Umřela, když mi to psal i ten vlastně její to, bývalý manžel. Ten. Jo, já vím toho no. jejím, to jsme byli... A teď byli... úplně víš, a teď jakože... nevím, jakože úplně na co, nebo proč? Že mi dopustila nějakou fotku, že byla úplně u nádraží, úplně hubená, víš? Maria. No a teď už taky, a už teď já... Takže lidi to možná budou vidět, protože já už to mám mají chaos, ale... Tak. Určitě umřela. To je, odešlo jich hodně. Hrozně. Hodně. Já, kdybych byla takhle... Tak bych to taky nevydržel. Já mám cukrovku, že jo, cholesterol a takovýhle ty, tak se dávám do pořádku. Ano, to je někdy na prd, ale tohle, kdybych měla být jako na ulici, to bych asi nedala. Tak, my se loučíme, to má krásnou sečnu. Tak, loučíme se a hele, já doufám, díky, že se úplně vás povrtovat. Jasně, hele, já tak. Když tak uvidím zítra, já když nevědět, tak jim no. vemu nějaký těstoviny, jim vemu. To jsi tam šla? Jo. To není potřeba, asi těstoviny jim. Ne. Dáme si vědět, jo? Tak jo, dobře. Jo, jasně.
Tak jsme se domluvili, že si dáme spolu dvě děti. Dělácká ovička zjistí situation ohledně Dýho, než jsem říkal stejně. A to je brutální. Já se tady ten jsem už bydlet, jo. Což tady vlastně non-stop. Takže uvidíme, co bude. Doufujeme, že Dý se dá do celý kostu. A ještě jednou děkuji. A hlavně tady mi zdravotníkům a prostě všem záchranářům, kteří prostě jedou takovouhle činnost. Mějte se a já se budu ještě zabíjat jenom jednou se bude sice v kapě. Tak dáme jenom rychlý běho s předvorkem, protože mě jinak takzvaně prostě v palicice v kapě po své. Pak jenom třeba půl hoďky nebo 40 minut, tak to vychází. Momentos. Tak to jenom z Hollywoodu, abych si nasadil vlastně tu čepici takto a ne dopředu. Takže mi jdem po své činnosti pivosové s dočinkem, jak jsem to slíbil, a co to je? To je pěnost, pěnost. A těšte se na další díl, který bude masakroidní. Dobrost. Tohle to už je fakt jako, to je dnes. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať... Všechny vás spasím. Celý svět. A i tebe, ha, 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 ha.